Svítí to. Co na to svítíš, teďkom to spí, vole. Myslíš, že tě nevidím? Světilko. Co? Jo. To možná ani nemalo světilko. Puča, vyfatíš mě saky. Ne, já to nahrávám. Myslí? Světilko. V tom není alkohol. Je? No proč mi to dáváš? Ej, dej mi to taky, chceš? Ne, nechci. Chceš? Neotravuj, vole. Jste nám pomoct. Mě, prosím. Prosím, je to vadí. Já to nechci. Ochutnej to. Ale Tak jo. Ale nechte toho, jo? Hej ty Ferko, tam jsou džahody! Jo! Jakože jsou černý, tak mě svítíš do očí. Já tebe viděl. A kdybych byl bílej? Tak svítím, že? Jo. A jako když si to piju sama s Lenkou, ne? To jo, ty vole. Já to nechci vidět, víš. Vůbec nepijte, protože to furt bylo jenom tolik jako. Už je zima, jo? Vinku, a kde je Korl? Korl říkal, že přijde, no ale... Láďo, Karel přijde, ty odejdeš. Karel, Ladí. Hele ty laterny. Nejseš můj mladší brácha, co te budu starat, a i když budeš mít 5 promil. Já mám hlad na kojně. Bro, prý. To je nechutný, ne? Ještě, že mě nikdo nesvítí do očí. Já jsem strašně klidný člověk, ale toto mě sere. A říkám ti ještě, že mě nikdo nesvítí do očí. Má někdo nůž? Já si chci nakrájet párky. Posvítí ti do očí. Co to je, vole? Světlo. To je jak Edelweiss. To je světlo, vole. Škola, jestli vlastně uvědomíš, že si ještě děláš. Co jí smrká? Včera byl nějaký smutný, už se to vyřešilo. Tam, jak seděl s nahou, pak se houpal, se splakal. Co to je? Palci kašlu. Dej mě pokoj, prosím tě, když máš ty svinni, tak mě to taky nezajímá. A říkám palci, tak v pohodě. Tak vidíš, tak běž do prdele. Já jsem byl v šoku, ale zase jsem si řekl, jo, já to znám. Jo, hrozně. Já znám slabý chvílky jsou nejlepší. Vyfoťte mě ještě tak. Tak, ještě mám udělat obličej, baby. Tak. Myslíš, že to je příjemné? Že jo. Ti ještě? Kolik fotek? Blesk, rovnost nebo mladá fota dnes? Snad to není časopis Květa v rubrice Důchodci si užívají. Tolik se jim Co, měříš. vole, a co si jako myslíš, ty Měříš kurváčo, 5 piču? kilo. A co jako, že vážím 5 kilo a ty vážíš 150 kilo, ty prase jedno, vole, uchylný, vole, Šlápl na botu. Dej mu do držky, co si to dovoluje k tobě, vole, furt že na má ní co stojí. říkat a těže, Nedělá teď mu šlapeš na boty, takový cizí to povíně. Ještě ze mě dělá alkohol gentlemana anglického typu. You are Jar, I am Fearfinder, Luperider. A víš, že spala u nás, víš co? A ještě, že mě nesvítí maják do očí. A tak zase můžu si hrát, že jsou někde, že v Londýně na pláži, tam vedle Ramfron, Bridgeon. Lepší? No jo, tak majáku! Máte tam jídlo? Takže vole, já třeba Ne! Že bychom vám donesli okurkové tousty! Už vám plujou lodě! Letadla už ne! Bacha, podívejte se na pravou stranu! Skáčou tam delfíni a množijou se tam medúzy. Majáku, je to soulož jako prase. Můžeš natáčet a prodávat do BBC? Do BBC! Ale je to dobrý. Ty? Nech mě, já nejsem maják. Maják je právě ten? On je maják, Jak se jmenuje Franta Plíhal? Kocourek.
Ty temperamentos, nevidíš Španěla, kurva? Já už nemám čelenku, vole. To je jedno a pořád je temperamentos. Tak Reklama, Běž na soupanu, jo? Běž na soupanu kamenou. že bych šel na kamennou planu. To by bolelo, Juro. Ne, vole, ti se střízlivě, takže nepoluzu na kamennou planu. Možná až půjde z boulu, vole, tak se zastojí. Hej, že by to byl Kája, no to je určitě Kája. Cik, no! Dominou, že Ty vole. Včera jsme spolu pili, vole. Čau, Kajino. Ahoj, Karlíku. Ale ne, že si